Milí diváci, vítejte ve vztazích znamení z Věrokruhu vážně i nevážně a dnes si budeme povídat o lvech. Richard Stříbrný, ahoj, buď u nás vítán. Díky za pozvání, rád jsem zase dorazil. Určitě se těšil na lvy. To víš, že jo, lvy, to je královské vznešené znamení, od těch jenom dobře. No tak to nevím. Zvlášť, když vím, že jsi lvice, tak musím vážit retoriku. Ale já s tou panou snesu i kritiku. A to víš, že jo, nějak to zvládnem, jako vždycky. Máš okolo sebe hodně lvů, přátel? Mám. Lev, to je můj velký školitel, protože teď vypadám jako nějaký humorista a vtipálek, ale nevždy tomu tak bylo, až mi život poslal do cesty pár lvů, kteří mi ukázali, jaké to je být sebevědomý, zářící, veselý, smějící si, vtipkující a nejenom pozorující jako za plexisklem ten svět a hodnotící. Takže lvy jsou moji velcí školitelé, mám je rád a učím se hodně od nich. To jsou ty jejich kladné stránky, že jsou optimisté, věční optimisté. A ten humor taky, když už je úplně nejhůř, tak vytáhnou velký, silný humor a tím tak nějak naladí tu společnost. Přesně tak. Z té deprese na optimismus. No a naučil jsem se tak nějak, když lidé jsou nějak anomální, podle těch slunečních znamení reagující, anomální nějak pozitivně, víc zářící, tak si udělám jejich horoskop a téměř vždy zjistím, že mají ascendent ve lvu, třeba z takové ryby s ascendentem ve lvu. To člověk by neřekl, že jsou to ryby, jsou takový veselý, skrní, zábavní. Mm-hmm. A zase, když je to trochu temnější, složitější, tak člověk by jim píchnul toho štíra vycházejícího, pak se v nich člověk neorientuje a je to zase složitější. No ale ten lev, ten opravdu zdvihá takovou zářivou sílu tomu člověku, ať už tam má slunce, ascendent, lunu, i ženy s lunou ve lvu mají v sobě něco královského, ušlechtilého a vznešeného. Jo, čili to znamení lva je srdečné, vůdcovské, královské a samozřejmě ty jejich vztahy tomu odpovídají, že ti lidé se zdůrazněným znamením lva nechtějí nějaké úkropky, chtějí, aby mohli se s tím partnerem pochlubit trošku, neutajovat to, to opravdu s tím partnerem zářit jako pár. Oni jsou většinou takový přímočaří, to na tom si docela i zakládají, nemají rádi něco skrytého a záludného. A jsou takový i ve vztazích? Jo, záleží na tom, není lev jako lev, když má lev zastrnetem ve štíru, tak to je nebezpečný tvor, který může sehrát jakoukoliv roli. Může být na první pohled nezáludný, veselý, ale když na to přijde, tak i tajuplný, složitý, skenující ty druhé, může je žáhat do slabých míst. Čili jsou různé podtypy, ale rozhodně jim nelze upřít, že jsou to srdeční, zářící, vtipní většinou lidé, kteří umí lásku a vášeň dát najevo. Nebývají to chladné typy. Hmm. Jsou výjimky, samozřejmě můžete nalézt lva s ascendentem v kozorohu třeba, který myslí spíš než nějaké partnerské vztahy, na vztahy obchodní a politické, aby se vyšvihli nahoru. A partnerství je tolik nevzrušuje. Takže jako partneři bývají spíš optimističtí, veselí, a velkorysí. Jasně, ale má to vždycky, to už si naznačovala, sama víš, o čem je řeč, to vždycky říkám, když přijde chlap, milý pane, ve vás je něco královského, vznešeného, ušlechtilého, uvědomte si, že ten vyspělý lev umí nejenom vládnout a kynout někde z trůnu svým podřízeným a poddaným a vykřikovat, já mám právo první noci, vy mi noste to nejlepší, co jste vyrobili, nejlepší jídla, nejhezčí ženy, jo, a vy makejte, já vám budu kynout a vládnout. Jo. Toho jsou ti nevyspělí lvi, ale co jim říkám, že je dobré nešlapat po zádech tím druhým, nebýt příliš mocichtivý, nicméně v mnoha těch mužích a lvech je kus toho napoleonského komplexu, protože Napoleon to byl typický lev menší postavy, ale opravdu silný, urputný, chtějící strhnout největší moc, nejlepší by byl císařem celé zeměkoule, kdyby mohl. Jo, čili to v těch lvech je, nebo já ty lvy mám rád i jako herce, můj jeden z nejoblíbenějších herců všech dob je Arnold Schwarzenegger. Mm-hmm.
který sehrál takové ty mužské role, které se mi opravdu líbí. Takové dominantní, silné chlapy, ještě chlap je chlapem, ale je mužské znamení. Takže i většinou to tak bývá, že ti muži se cítí v té levý konstelaci přirozeněji a lépe než ženy, aniž bych chtěl na tebe nějak narážet, Alžběto. Samozřejmě tam je problém u těch žen levic, že jsou až příliš silné pro průměrné muže. Jo, a průměrný muž to s nima nemá jednoduché, protože, jak jsem tu říkal už mnohokrát, a hned to dovysvětlím, aby to neznělo příliš mužsky šovinisticky, že největší šanci na trvalý úspěch má vztah, kdy se žena poddá kvalitnímu muži. Jinými slovy, hrají z chutí ženské tanečky, ženskou roli, je tím krčkem, který kroutí tou mužskou levý hlavou žádoucím směrem. No a to těm levícím, když nemají vedle sebe opravdu pořádného chlapa, nejde tak snadno. Souhlasím. No. Nechtějí mít vedle sebe autoritu nebo prostě osobnost. Nějakou osobnost prostě. Protože sami jsou svým způsobem osobností, že jo? Tak. Přesně tak, jsou to velmi silné osobnosti. A ty levice samozřejmě, já je nepodceňuji, já jsem pár jich poznal, včetně tebe, které umí zářit, jsou veselé, vtipné, hezké, šarmantní. Když opravdu toho muže chtějí, tak mu sehrají opravdu pohádkovou princeznu a královnu. Jo. Ale jak dlouho jim to vydrží, to záleží pak na úrovni toho parťáka. Souhlasím. Nicméně, pokud mají vedle sebe osobnost, které můžou zlížet, tak jsou spokojení. Jo. A co vím, lvice tak bývají hodně bojovnými matkami, jakože milují své děti a ty by teda chránili až jako za hranici nějaký únosnosti. No to je jasný. Proto já mám připravený bonbon, když přijde ta lvice, která pořád mluví o tom, jak ten syn nebo dcerka, jak jsou skvělí a takhle, tak abych je trochu vodnářsky skladil. Tak jim řeknu, madam, tím sexuálním aktem, kterou jste se určitě z chutí zhostila s tím s vaším partnerem, jste nevyrobili duši tomu vašemu potomkovi, nebrž jenom určitý druh biologického skafandru, který umožnil jeho duši výsadek na tuhle planetu. Takže váš úkol v jejich životě je samozřejmě chránit, pečovat o ně, ale s mírou. Prostě nebuďte jich otrokyněmi, vy jste královny a jste tu hlavně kvůli evoluci své duše. A za pochodu pomáhajte těm dětem, ale nerozmazlujte, ať si pacholci makají a skladají své zkoušky sami. Jo, můžu potvrdit. Nicméně diváci by se určitě rádi zeptali, jestli vy jsou věrní partneři, obzvlášť muži. Jo, tak to, víš, to je otázka záludná, teď střelím do vlastních mužských nohou, že sám sice jsem retardovaný lev vodnář, kde je to slunce nejslabší, ale mám ve lvu Jupitera s Plutonem, takže občas ty leví nějaké choutky se mě zmocní taky. Takže určitě, jestli mají muži levy nějaké pozitivní vlastnosti, tak zpravidla věrnost mezi ně zrovna nepatří, zvláště v našich zeměpisných šířkách. Protože už jsem to říkal mnohokrát, na mém astrologickém gauči v Nerudovce ještě neseděl jeden jediný chlap, a nemusí to být lev, který je potentní, silný, úspěšný, heterosexuální, který by byl ženě věrný. Jo. To je téměř nemožné. Jo. Pokud samozřejmě jsou to hodní duchovně založení bulíci, no tak ti samozřejmě jsou věrní, protože žádné ženské nechtějí. Ty mají rády opravdu ty silné, dominantní chlapy a zpravidla ti lvy, když se vydaří, mezi ně patří. Já sám jsem teď objevil, abych mohl jmenovat takové ty lvy klasické, jako je, já nevím, Ben Affleck, teď moderní, nebo dřív Dustin Hoffman, Schwarzenegger, Clinton a tak dále. Ale z těch moderních, nových lvů mě opravdu okouzilo a v duchu jsem si říkal, kdybych udělal někdy výsadek jako ženská na tuhle planetu, že by se mi líbil představitel toho Thora, teď v tom hollywoodském filmu Thor, takový vysoký, urastlý, blondětý, mužný typ, herec Chris Hemsworth se jmenuje, a ten je opravdu silný lev, to je takový novodobý Schwarzenegger. Jo. Takže to jsou opravdu takové dominantní postavy, osvalení, atletičtí, většinou mají silně vyvinutý hrudník, jako ten Schwarzenegger, takový atletičtí,
Ale záleží na tom, jaké jsou podtypy těch lvů podle vycházejícího znamení. Takže podle mého soudu, a znám pár lvů, kteří se snaží o věrnost a většinou se jim to daří, pokud nejsou příliš pokoušeni. Když ten lev má třeba ascendent v rodinném raku, jo, no tak miluje svoji rodinu, děti, manželku, matku a pro své blízké by vycedil poslední kapku krve. To jsou skvělí chlapy. Jo, nebo když má ascendent pracovité paně, tak dokáže makat a ty ženské tolik neprohánět. Nebo kozoroh. No ale samozřejmě, když jsou, čeho je moc, to je příliš, když třeba ten lev má ascendent ve váhách, jako u toho byla Clintona, a ještě to je americký prezident. No a ještě tak, k tomu hezký. A ještě k tomu pohledný, hezký sympaťák, který umí hrát na saxofon, takže aby byl své ženě věrný, tak by mu museli pravidelně dávkovat nějaký bromový čaj. No, to... takže... Tam je to opravdu málo pravděpodobné. To je tak koncentrované pokušení pro ty ženy, že to je téměř nemožné obstát. Ale aniž by ho chtěl omlouvat za jeho občasnou promiskuitu. Ale je to opravdu, lehko se to kibicuje nějakým nevýrazným postavám, které nejsou pokoušeny, než když člověk je americkým prezidentem a ještě lvem kombinovaný s váma. Ale Barack Obama je taky lev, s ascendentem ve vodnáři, ale toho, ta jeho kozoruška držela zkrátka, ta si ohlídala líp než Hillary Clintonová, svého manžela. A ona byla štír, viď? Ona je štír? Štír. No, takže určitě když svět si dělal legraci No War for Monica, tak určitě to chudák neprožívala zrovna s humorem a s nadhledem. To určitě. No. Já si dokážu představit, že čím jsou starší, tím jsou samozřejmě klidnější. A že potom dokážou být věrný ve vztazích ty Don Juani. Jasně, to je můj oblíbený motto, který už jsem tu zazněl a řeknu ho znovu. Milý pane lve, až ve vašem biologickém skafandru poklesne obsah hormonů a stoupne tam obsah moudrosti, už to budete mít snažší po té 70. 80. Až takhle už to bude, pozdě. Tak, co samozřejmě dřív. Jo, jak u koho. A, jak, a ženy levice bývají věrnější a spolehlivější? Tak většinou ten biologický skafander, jak nám ho navrhl náš stvořitel, jak říkají dnes věřící věci Bohu, inteligentní designer, tak ten ženský skafander zkonstruoval tak, aby se nedostal u většiny těch skafandrů tak rychle k intenzivní rozkoši jako ten mužský. Proto ty ženy jsou většinou silnější a méně manipulovatelnější tím sexem jo, než muži. Jo, ale zase jsou manipulovatelnější přes emoce. Jo, a to mi rozum nikdy nebral, jak je možný, že přijde nějaký bard evidentní, promiskuitní a zabrnká nějakou kytaru sladkým hláskem, zaspívá a miliony žen by zapomnělo na slušné vychování a prchali by od svých manžílků za nějakým trubadurem. To mi rozum zas mi nebral. Jako nebere ženám rozum, jak kam ti chlapi, když mají doma příjemnou, hezkou ženu, rodinu, děti a prchají za nějakýma svůdnicema. No, takže já bych řekl, že ty ženy levice, když mají opravdu kvalitního chlapa, tak ne, že by neuměli filtrovat. Ženy levice to mají v popisu práce, být veselější, usmívající se na muže. A někdy si hodí muži to vysvětlí špatně, že to je nějaká pobídka k něčemu jinému. Jo. Ale většinou to ty levice nemyslí vážně, že by chtěli pořád měnit partnery. Vlastně. Jenom tak prostě se rádi baví, smějí, mají rádi zábavu. Jo. Ale ti muži, ti to většinou myslí vážně. Bohužel. Tak to bývá. Oni si to stáhnou na sebe všechno. Jo. A jaký jsou jako rodiče? Lvi, muži, jaký... No tak samozřejmě, když si žena uloví svého lva doma a je opravdu kvalitní ženou, která umí číst mezi řádky, no tak ví, co ten lev potřebuje. Jo, jak říkala má vzdálená kolegyně, která nedávno odešla, Marcela Košanová, když jsem na ostrově Pak učila astrologie, ona takové čarodějnictví nějaké, tak ji vždycky kladla na srdce těm ženám. Vy toho svého v vozovkách lva, když ho nakrmíte, tak ho nepouštějte z domu, protože když bude mít hodně energie a bude venku z domu a bude mít příležitost
tak může snadno zvlčit, takže si ho hlídejte. No. Takže pouštět ven jenom hladovýho a upelikanýho. To je jistota, že se nic nebude. Ne, samozřejmě, důležité samozřejmě, aby to člověk bral s humorem a s nadhledem, ale pravdou je, že ti levy, stejně jako otcové rodu, jsou tu proto, aby se postarali o tu další generaci. A to, že nebývají třeba stoprocentně věrní, vy třeba znáš herec Bolek Polívka, který je veselý lev, který to umí roztočit, jo, nebo Jan Kraus, taky prostě to jsou levy, kteří se umí pobavit, ale prostě když mají nějakou už pak kvalitnější partnerku a trochu zestárnou, tak jsou v pohodě s nimi a taky nemusí někde pořád střídat jednu ženu za druhou. Louis de Finé taky určitě, to byl takový typický lev, že? Já člověče nevím, jestli teď to mě zaskočilo, ale možná, že lev byl. Byl a, určitě, já to mám zjištěný. No, tak je možná, že byl víc. Lev. Já mě taky nesčetněkrát pobavil, a protože s ním šlehnul infarkt, tak je pravděpodobný, protože lev to je srdce, ano, záda, páteř. Takže on tam hrál ty vsteklouny asi tak příliš, že se do toho tak položil, že zapomněl na to, že má být veselý lev Schwarzeneggerského typu. Takže nakonec ho zradilo srdce, chudáka. To je vlastně jejich orgán srdce, že? Ano, je to srdeční tak. Čakra. Srdeční čakra, pak záda, páteř. Prostě když ten lev je opravdu ten padlý lev, to je sobecký, neupřímný, falešný, pyšný, ješitný, pohodlný, chtějící bez práce koláče, no tak pak takový lev myslí jenom na sex, jídlo a rychlé prachy a pak s ním ten infarkt může šlehnout nebo je v lepším případě chodí pokřivený, může mu vyřezne bederní páteř nebo ploténky jeho zlobí a podobně, když toho lva nezvládá. Ale to máte všichni přátelé, ti, kteří to vidí, někde toho lva v tom horoskopu máte nebo slunce, které tomu lvu vládne a když vás začne píchat do srdce a v zádech, tak lev ve vás není spokojen. A to není výzva k promiskuitě, to určitě ne, ale výzva k tomu, abyste se víc smáli, byli srdeční a víc zářili. A optimismus do života. Optimismus. Jo, to jsem se vždycky učil toho kolegy Zdeňka, jo, když jsme vysílali spolu v Rářích. Já jsem hrál vždycky roli toho zlého policajta, on toho veselého. Já jsem tam, když jsme vykládali naživo horoskop někdy v country rádiu celá léta, tak on tam vždycky viděl ty optimistické koncepce a já ty horší, takže on je chválil, já jsem mě trochu postrašil. No, dneska už umím hrát roli i lva, i vodnáře, takže už to není tak strašné se mnou. Dobrý tým. No. Jo, potom můžu zmínit Janka Ledeckého, Vlastimila Harapese, Oldřicha Nového. Jo, prostě to jsou takový levy, nebo toho Miloše. Jo, to bych chtěl zmínit. To Miloše Kopeckého a Karla Fialu. Ty dva v tom limonádovém, jo vy. A oba dva byly lvy. Oba dva lvy. Každý úplně jiný. Každý úplně jiný, jo. Samozřejmě, to je o té mužské energie, jo, že prostě my v tom horoskopu České republiky máme Lunu, Saturna a Neptuna ve lvu. Takže my můžeme tady mít lvy opravdu zářící, ale těch je velmi vzácně. A pak jsou tu takový lvy složití, jako je ten Miloš Kopecký. Takže mě opravdu, jestli mě v téhle inkarnaci nějaký český film pobavil od dětství až teď do vysokého věku, tak to je ten Limonadový lev. A teď my to natáčíme v roce 2020, kdy je 400 let výročí bitvy u Bílé hory. Jo, takže já jsem vždycky měl nějaký ideál, opravdu takový férový, mužný typ. Mně se strašně líbil ten Schwarzenegger, jak jde čelem proti tomu zlu, Clint Eastwood. Jo, takové prostě klasické mužské typy, které za cenu osobního nepohodlí nebo rizika, že přijdou o život, se postaví zlu čelem. Jo. A poslední takový hrdina v našich filmech snad byl ten Limonadový Joe, jo. V tom, kterého mistrovský stvárnil Karel Fiala. Jo. Ale celý národ z něho má legraci, protože si z něho dělal legraci další lev, mnohem mnohovrstevnatější,
A komplikovanější Miloš Kopecký. No. No. Takže to je, musím se přiznat taky, že, ale musím se přiznat, že když jsem to viděl jako kluk, tak se mi daleko víc líbil ten Limonadový Johe, než ten Hogo Fogo, nějaký milovník whisky, trigger whisky, ten Miloš Kopecký, jo, který tam opravdu sehrál mnohovrstevnatou roli, pobavil mě, ale jako chlapecký vzor pro mě vždycky byl ten Limonadový Johe. Já bych si strašně přál, aby takovýto levý, jednoduchý, jasný vzor, že tu je chlap, který chce ženskou rodinu, děti, vydělat prachy, něco budovat, jak ten Karel Fiala ho mistrovsky stvárnil, to už mu to zůstalo na celý život. Už z toho stínu Limonadového Joa se nikdy nevystoupí a nevystoupil v téhle inkarnaci. Tak tohle bych si přál, aby český národ měl takového lvího hrdinu. Jasného, čitelného, průhledného, kdy ženská se mu podívá do očí, vidí, na co myslí, ví, že jí chce nebo nechce, a když jí chce, takže jí bude ochraňovat a bude i v dobách dobrých i zlých při ní stát, hrát tu mužskou důstojnou roli. To by si strašně toho přál, rytíře, aby došlo to rytíře, rytíře, aby došlo k obrodě té mužské energie, kterou nám ta bitva osudná u Bílé hory dost té mužské populaci tady v téhle lokalitě vzala. To je pravda. Takže my opravdu oddivujeme většina toho národa víc Miloše Kopeckého než toho Karla Fialu. Protože český národ, ten rád popíjí lihové nápoje, jako ten Horác, nebo jak se jmenoval, popíjí trigger whisky a pivo a víno, spíš než aby popil nějakou kolalokovou limonádku. Já se teď napiju z chuti vody, abych ukázal, že jdu v šlepějích Limonadového Joa. Za kulisí dostaneš něco lepšího. Ne, díky. Ne, budu kázat vodu a budu pít vodu. Jo, takže tohle by se mi líbilo. Ten rytíř tady chybí. Ten rytíř tu opravdu chybí. Nebo takový kladný mužský vzor, už ne takový jednoduchý, osvalený, jako Schwarzenegger, je třeba z Robert Redford. To je můj miláček, to je úžasný lev. To je ano. Úžasný lev, on má ascendent v rybách, takže je takový citlivý, dokáže hrát jemnější roli, ale ta mužná síla v něm je, on je mnohovrstevnatější než Arnold, ale je opravdu samozřejmě lepší hercem, umí se položit do různých složitých rolí, ale je to hezký, mužný typ. Tohle bych si přál, aby ten český národ konečně přestal obdivovat nějaké rafinované zlodě, nějaké alkoholiky a nemravníky, aby začal ctít, že muž má být férovým, upřímným, srdečným, silným a zářícím chlapem, který jde přímo proti nějakým neduhům, nazve to správným jménem a jde i za cenu vlastního nepohodlí nebo ohrožení, aby něco vybojoval. Teď máme ve znamení lva, dvou ocasého. No pravda. To není náhoda, vy? To není náhoda, právě. To lví srdce. Já máme, říkám, český národ by mohl být lví národ, máme tam lunu. Ale ta luna je sevřená blízkosti Saturna v tom horoskopu Československa, potažmo České republiky. No a v tom lvu je bohužel Neptun, planeta mystiků, duchovních lidí, ale také alkoholiků, narkomanů a šílenců, který je v napěťových vazbách. A to je všechno v konjunkci? Ten Neptun stojí na začátku, na 9. stupni, Luna je na 23. stupni lva, Saturn na 26. stupni lva. Čili to je taková volná konjunkce. Ale ten Neptun, ten nám nejvíc škodí. Když se tu příš krade, je to v 8. domě, neplatí se daně, lže krade. A právě tady ta průzračnost toho lvího hrdinství a vůdcovských kvalit je tu naleptána tím Neptunem. Ale věřím, tak je to naše karma asi. Že teď po těch rituálech, které se chystají k 400-letému výročí bitvy u Bílé hory, že se to zmátoří. Že jo. A možná jeden dlouhý cyklus, 400-letý cyklus uzavře. Možná právě určitý očisty národa, že nemůžeme žít tu hrdost. V podstatě to je to, co nám nejvíc chybí. Protože se navzájem pomlouváme a vlastně ubližujeme se navzájem právě skrze tu žárlivost a závist. Ano.
Hrdost, sebevědomí, nám chybí ta hrdost. Laskavost, ano. A velkorysost, ano. To českému národu dost chybí. A možná se to konečně, ten karmický cyklus u nás zavře a my budeme moct konečně žít tu lví vlastnost. Přál bych si to, přichází prostě jiné časy, protože koncem prosince dojde ke konjunkci Jupitera se Saturnem ve znamení vodnáře a takové ty zemité síly budou oslabeny a víc prostě přichází čas změn, nových inspirací, nových možností. Ono v podstatě listopadu je výročí Bílé hory. Nedíval jsi se na horoskop? Jak to vypadá? Díval, je to kuriozně, přesně 400 let, to byla osudová neděle, ano. Toho 8. listopadu, ano. 1620, teď je znovu po 400 letech neděle, ano. Jo, to 8. listopadu. Je to výjimečný den a konstelace jsou opravdu příznivé pro to, aby mužská energie a obecně český národ nastartoval nějakou novou epochu. Byť teď to vypadá, že jsme skříšení nebo skřísnutí prostě tím covidem a trochu útlumem ekonomie, ale ekonomie a majetek je sekundárního významu. Primárního významu je úroveň toho, těch našich duší českých, ano. Které tu jsou v tom systému, aby se nenechali zdrtit tím, že si budou muset trošku táhnout do pasky, víc makat a méně konzumovat, ale aby opravdu obstáli. A nedíval jsi se k tam obsazený lev, jestli vůbec je obsazený v tu dobu? Člověče, to si teď v tuto chvíli nejsem jistý, to bych vařil z vody, já už tu nenosím počítač, protože většinou improvizujeme a mluvíme prostě nějak v obecnější rovině, ale můžeme někdy před tím listopadem... My na to uděláme extra. Nauděláme nějaký, krátší rozhovor. Ano, určitě. Výklad vlastně na další etapu našeho života, jakože myslím... Ano. Státní, nebo prostě naší republiky, nebo prostě naší země. Možná ještě poslední otázka ke lvíčkům. Jaký se pro ně hodí, nebo jaké znamení se pro ně hodí? Samozřejmě, je to podle toho, co člověk hledá. Když hledá vztah, aby to mělo hlavně zprvu velké grády, tak je dobré hledat protiklady. A největší napětí je v těm kvadrátním znamením, čili to je bík a štír, tam to má grády a v mládí je to ale ode zdi ke zdi. Když už ale ty duše jsou vyspělejší, tak člověk se sluncem ve lvu, sluncem bíku se může od sebe dobře učit. Ten bík staví toho lva víc na zem, rozumí tokům financí. Ten lev může toho býka, který by jinak ustrnul ve vydělání peněz a v pragmatických věcích, povznést trošku a prozářit, prohřát jeho život a vzájemně se velmi obohacují. Stejně tak lev a štír. Ten štír je tajuplný, složitý, ale když si ho ten lev získá a je mu věrný, tak získá věrného parťáka i do nepohody. Hmm. Ale samozřejmě v mládě je to těžké, protože pro toho lva ten štír je hůře čitelný, ten lev neví, co si o něm má myslet, tak ho začne po nějaké době trochu nudit a začne hledat někoho jiného a ten štír ho pak zavrhne na dlouhou dobu, někdy i na celý život. No, protiklad lvu je vodnář, tam to jiskří, to je dobré pro přátelství, inspirace, určitě to je příjemné. Ale potom pro takové stabilní vztahy je dobré, aby ten člověk se sluncem a ascendentem v lvu se propil s někým, kdo ho stabilizuje, což sklidňuje, což bývají typičtí zelzenci se sluncem a ascendentem ve vahách třeba. Ti jsou takový nekonfrontační, kultivovaní, příjemné klima vytvářející, nebo pak, když mu velký režisér tomu lvu přidělí ty zemitější typy. Panu kozoroha, býka, tak to toho lva uzemňuje. To už je dobré potom pro zahnízdění a budování něčeho, než pro nějakou spalující vášeň, to určitě. A vodní znamení, jak si rozumí s rakem a s rybou? Není... Tak samozřejmě, pokud to je chlap, tak je to pohoda, protože třeba z rybka, štířice nebo račice se tomu lvu podá. A z kutí hraje ty ženské tanečky. Problém nastává, když ta žena je silná levice a teď má nějakou rybku, ale typickou rybku, protože nejsou muži ryby, dokážou být tvrdší a drsnější. Už jsem tu kolikrát zmiňoval v těch seriálech Daniela Craiga, Bruce Willise, jo, takové známé tvrďáky rybí.
Takže když ta ryba je klasická, citlivá, podajná, tak problém je ten, jak ta levice s ním vyžije. Samozřejmě, když ta levice, kdyby bylo 40 a chtěla mít rodinu a ještě neměla děti, tak je to ideální vplout do těch vod, protože ti vodní muži zpravidla chtějí rodinu a děti, typičtí ranci nebo ryby. Takže to pro tu ženu je dobrá volba. Ale pokud ta žena je mladá, tak 25, 20, 30 let, tak málo který muž vodní jí dlouhodobě naplně uspokojí. Mm-hmm. Dobře. Ríšo, já ti moc děkuju za lvy. Doufám, že se diváci dobře pobavili. A taky si něco z toho vzali, protože taky doufám. Tvé zkušenosti jsou k nezaplacení. Tak díky, až by to za pozvání, rád jsem přišel a příště se podíváme na poněkud střízlivější kapitolu vztahy těch zemitějších panenských bytostí. Ještě jich měla poslední otázku na závěr. Říká se, nebo ne říká, ale Richard Lví srdce. Cítíš se taky s tím být spojen? Ano, cítím. U mě to platí, protože já jsem takový obousečný. Já mám sice slunce ve vodnáři, ale v pátém domě, to je analogie lva, a jak jsem říkal, v lvu mám Jupitera s Plutonem. Mm. A lví rysy, když se opravdu uvolním a přestanu být takový sevřený trošku tým astronetem paně a slunce ve vodnáři, tak se dokážu, jsem zjistil, bavit, smát se a dívat se na věci veselej, víc optimisticky, takže jsem už trochu míň retardovaný, než jsem býval. No. Takže i ty lvíry si někdy vyskočí. A konec konců víš, až by to, a to ti říkám jako lvici, jako vodnář, protože v tradiční astrologii ve vodnáři vládnul Saturn, než byl objeven Uran, no a ve lvu slunce. A ti dva se potřebují, ten lev s vodnářem, slunce se Saturnem, protože většina z nás, bytostí zvaných lidi, mají na té duši nános karmy. Našich etických selhání, lží, podvůdku, nezvládnutých lekcí, to na těch duších je. Proto potřebujeme toho Saturna jako nejtvrdšího zkoušejícího a alchymisticky se transmutovat z toho olova, utrpení, překážky, všední dny, nudný život, dřina. Jo, ale pak najednou, když to zvládnem, nejhorší asi prvních 60 let, tak potom, už je jenom důchod. Potom můžeme zazářit bez ohledu na nějaký horoskop. Říci si, kurňa, teď ten horoskop není žádná ocelová obruč, nebudu na věky retardovaný lev, jako vodnář, když můžu být sám lvem, když se zbavím strachu, úzkosti, engramu na té duši nalepených, jo, ztrát bolestivých situací. No, když to zvládnu, tak můžu být lev, ať mám to slunce kdekoliv. A můžu být tou čistou, zářící, svobodnou, operující duší na téhle kouli zvané zeměkoule. To transmutace olova, Saturna, to zlato, slunce, lva by měla proběhnout. Já bych to přála celému našemu národu, opravdu. Nejenom jednotlivcům, ale i národu, protože to je přesně to, co nám tady chybí. Taky si myslím. Ten optimismus, většinou, co znám lvy, tak opravdu nemají, mají pro strachy uděláno. A hlavně ta velkorysost, ta nám tady moc chybí a už se na to moc těším. Velkorysost, hrdost, síla, ano, a hrdost. Sebevědomí. Ano. To přijde. Přijde, viď. Tak se do toho pustíme. Těším se, samozřejmě se tě pozvu na podzim a pustíme se do konstelace Bílé hory. A teď se budu těšit na panu. Na znamení Panny. Půjdem do toho. Tak jo.